Slunce vstávalo a my jsme mu ze země mávali. Připomeňte si s námi osobnost písničkáře, ale i poutníka a milovníka krajin Petra Linharta v pořadu Cvrlikání. Ten se rozhodl naspívat písně svého kamaráda a zesnulého charismatického zpěváka a kapelníka Járy J. Ješka. Já jsem měl to štěstí nebo tu milost, že jsem v té kapele mohl 3 roky fungovat, myslím si dneska zpětně jako nepříliš dobrý gitarista. Co bylo impulzem pro naspívání písní, které jsou staré více než 30 let? Zpříjemněte si pondělní odpoledne na Noé Plus. Přijměte omluvu, prosím vás, slečno.